Slízenci. Zřízenci, kde jsou zřízenci? Potřebuji ještě jedno, aby nám neutek. Oni se vždycky cukají, když na to přijde. On nám ji chce zničit. No vidíte, on zase nejenom, že poškozuje duševní vlastnictví, ale i fyzické vlastnictví. Nic mu není cizí. Tak ho tam vemte. Řekněte ještě poslední slovo. Pane senátore, teď tady máte obrovské publikum, jsou to skoro všichni mladí lidé. Co byste jim chtěl zkázat? Jaký byl váš odkaz v politice? Já bych rád pozdravil své přátelé na Facebooku. Myslete na mě! Ano, takže to je jistě velká výzva, abychom zřídili Facebook i pro mrtvé. Tak digitální hřbitov, kde by byly věčně zaznamenány skvělé myšlenky. Tak jí natáhni, už je nahoře. A kam se strká hlava? Ne, tady takhle si tam takhle. Místo předseda, zítra předseda, pozítří prezident. Takže s Bohem, je nám to velice líto. Předměte ho. Ještě se trochu cuká. Jo, já jsem četl o takových případech, že když se digitálně setne hlava, takže potom ta hlava ještě zavírá a otvírá očka, ještě se usmívá někdy, dokonce i vykřikuje něco. Vykřikuje tahle hlava ještě. Světlo, akta, už ne. Ano, přesně tak, už nebudeme nikdy okrádat majitele duševního vlastnictví. Akta to vyřešila. Takže děkujeme panu senátorovi, že se zde nechal popravit, že byl exemplárním příkladem, zvlášť pro všechny mladé lidi. Mladí lidé, nekopírujte, protože jim porušujete duševní vlastnictví, tím porušujete monopol velkých firm a to se má. Amen. Tak měli jsme tady o exem... Tak jdu najít nějakého člověka. My jsme tady slyšeli nějakou jakoby